Tady můžeme vidět strašně silný push 3 skeletoni. Nedošli na towerku. Málem tam došli, fakt jsem měl strach, že mi zničej. Arena 1. Ta mi chyběla. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další video z Clash Royale a tentokrát je to něco trošku speciálnějšího, protože jsem si před pár minutama založil svůj třetí účet ve hře. Já mám totiž na Clash Royale dva účty, teďka už teda tři, ale budeme se bavit o těch dvou. Ten první, který všichni znáte, za chvíli bude level 12 a pak je tam ještě druhej, který je asi level 6, 7, 8, nevím. Už jsem na něm více jak rok nebyl přihlášený a věřte mi, že dřív nebo později přijde jedno speciální video, kde se do něj zase po hrozně dlouhé době přihlásím a podívám se, co na tom účtu vůbec je a jak tam všechno funguje. Dneska se ale budeme soustředit na ten třetí účet, což je účet, který chci nechat na levelu 1. Jo, je to zase další úžasný trend, který jsem si musel taky natočit, protože dělá to fakt skoro každý, tak nesměl jsem být výjimkou. Okay. Já už jsem na tomhle účtu něco málo hrál, abych trošku přeskočil ten nudný začátek, takže jsem to tady pozastavil zrovna v momentě, kdy se mě ptají, jak se chci jmenovat. Chvíli jsem přemýšlel, jaký jméno si dám, jestli to bude nějaký zkomolený, nebo jestli to bude nějaký úplně jiný slovo, jiný jméno, jestli zvolím něco úplně jinýho. Jelikož je to takový Ogi Junior, řekněme, tak jsem se rozhodl, že se pojmenuju Ogi s někým i. Mimochodem, nejvíc mě štve, když mě v komentech někdo napíše Ogi s někým i. Umírám. Prosím vás pro všechny, já jsem Ogi s tvrdým i a tady to bude takový junior účet, jo, takový malinkatej, tak dáme Ogi s někým i. Potvrdím to, OK, a jsme ve hře. Dámy a pánové, máme tady největší opening vůbec, máme tady 4 wooden chesty. To je něco, co už nikdy potom ve hře nepotkáte. Tohle není free chestka, tohle není silver chestka, nic takovýho. To je wooden čestka, dřevěná čestka, já vůbec nevím, co tam padá, tam nikdo neví, myslím si teda, že nikdo neví, jaký je tam drop rate na legendu, jaký je tam drop rate na epiky nebo takhle. Jediný, co vím, je, že z těchto 4 čestek v jedné čestce je schovaný jeden epik. Buď může spadnout Prince, buď může spadnout Skeleton Arma, myslím, že Baby Dragon, Vička. Mně je to vlastně úplně jedno. Jakákoliv legenda bude dobrá a s jakoukoliv legendou něco dokážu uhrát. Mám hroznou výhodu, protože jak jistě víte, tak mám hlavní účet, kde jsem skoro level 12. A jestliže tady budu hrát proti reálným typům level 1, kteří před 5 minutama nainstalovali hru, tak si myslím, že tam budu mít jistou převahu. Jdem teda otevřít ty čestky, ještě tady mám otevřít tohle. Jo, vidíte to, tam byla opravdu jedna čestka, kde jsem teďka úplně na setinu zahlíd potvrzený epic. Už je otevřená, bylo to náročný, 5 vteřin, dámy a pánové, 4, 3, 2, 1, teď, další čestka otevřená, takhle kdyby to šlo rychle i na hlavním účtu, tak by to bylo úplně bombastický, jdem na to. Máme tady ručku dokonce, která mi poradila kam kliknout, takže 18 goldů, jeden bomber, který může jít na level 2, šipy můžou jít na level 2, to je naprosto úžasný, knight může jít na level 2, s tím, že já se nesmím úplně zapomenout, já teďka úplně jsem si už vybavoval, jak budu upgradeovat, já se musím strašně hlídat. V dnešním videu, nevím jestli vůbec budu něco upgradeovat, ale můžu si dovolit upgradenout se jenom dvakrát nebo třikrát. Protože tadyhle ten účet bude furt level 1. Pokusím se ho dotáhnout co nejvejš, třeba do, nevím, 6. 7. arény, to kdyby se povedlo, tak je to úplně neuvěřitelný, protože tam pak hrajete proti reálným hráčům level 9, 10. A kdybych takovýhle hráče porážel s levelem 1, to by to bylo úplně... úplně hrozně hustý. Takže první čestka za náma. Teď mě tady dokonce mě to navedlo do karet. Ne, doufám, že nebudu muset upgradeovat. On mě to fakt chce, abych upgradeoval. Což znamená, že to přidá 4 XPčka. Jestliže jeden upgrade přidá 4 XPčka, tak v tuhle chvíli můžu upgradeovat ještě 4x. Protože 4x 4 je 16, 16 plus 4 je 20. Blbě, matika. OK, Ogi, to si zase pokazil. Jenom 3x. 3x 4 je 12, 12 plus 4 je 16, takže si můžu dovolit ještě 3 upgrady. Nebudu upgradeovat bombra, nebudu upgradeovat šípy. Tohle se všechno může počkat. To bych se mohl třeba nechat na epic, i když nevím, kolik dává epic na dvojku, když se upgradeuje. Tam možná ty XPčka budou trošku jinak. Tu třetí čestku si necháme nakonec, tam totiž padne epic, otevřeme ty další dvě, takže 18 goldů, jeden šíp, jedna archerka, archerky můžou jít na dvojku, mušketa, tu jsem si teďka odemknul, tu si rozhodně dám do deku, ta je úplně skvělá, takže teďka vezmeme tu čtvrtou čestku, 18 goldů, jedna archerka, jeden knight a jedny šípy. S tím, že teďka je tady ta poslední čestka, ve které je potvrzený epic, já budu doufat, že spadne nějaký normální. A ještě než ji otevřu, chtěl bych se vám omluvit, že mám trošku blbej hlas, jsem nachlazený, OK, ale ve všech podmínkách musím točit. Jdem na to. Třetí a poslední wooden čestka, 18 goldů, jedenkrát bomber, jedenkrát šípy a teďka ten epic, OK, já se otočím, jako kdyby padala největší legenda. Co tam máme? A je to Baby Drag. Upřímně, Baby Drag byla jediná epic karta, kterou jsem nějak tak jakože
moc nechtěl, protože třeba ten Prince by toho udělal mnohem víc, protože proti tomu fakt neumějí tyhle ty hráči bojovat. Každopádně Dex 8 karet máme postavený, což znamená, že ještě musím udělat ještě training progress, ještě si musím udělat final training, musím porazit trainera týmu, což bude úplně nejtěžší věc, protože prostě porazit trainera to dokáže, to nedokáže jen tak někdo. Trainera dokážou porazit pouze silní hráči, což já doufám, že jsem. Takže mušketa dozadu, bomber takhle zleva, doufám, že tam bude giant přesyklený. Teďka už je to tak na 8 karet, takže to nebude zase taková sranda, jo? OK, není tam giant. A tady ten týpek hraje hrozně moc, jakože rychle na mě, jo? Takže měl bych si dávat fakt pozor, doufám, že na to stihne, měl by. Tady můžeme vidět strašně silný push, 3 skeletoni. Nedošli na towerku, málem tam došli, fakt jsem měl strach, že mi ji zničí. Každopádně Knight tady skvěle tankuje, bomber a čerky si myslím, že se o tu towerku už postarají. Hodíme tam baby draka, náš úžasný... Tak to schodíme fireballkou, není problém, doufám, že fireballka level 1 sundá 191 hitpointů. Fireballka level 1 dává něco kolem 130, jo? Tak to je teda něco. To je teda něco, to jsem fakt nečekal. Takže tenhle bitva je trošku na deal, když jsem hrál proti těm prvním trainerům úplně ze začátku, když zapnete hru, tak jsem je tam opravdu kosil během pár vteřin, jo? Tady je to trošku na deal, protože týpek je asi trošku líp namodovaný, chápete? Ale stejně, když zapnete trainera prostě na svém hlavním účtu nebo prostě někde, kde jste fakt vysoký level, i ten se dá strašně snadno porazit. Oni fakt nejsou chytrý, nejsou. Ono je samozřejmě strašně těžký tohle naprogramovat, protože lidská hlava, jo? To tady dává úplně jiný myšlenky, jo, než nějaký počítač, jo, to nemůžete vůbec srovnávat takhle. Já doufám, že to bude stačit, mělo by. Bomber 118 sundal jedním hitem, je to dobrý. Takže týpka jsem sundal na 3, jsem strašně rád, že se mi to povedlo, protože jsem měl fakt strach. Takže náš Ogi s někým i to dokázal, tohle to číst opravdu nebudu. Splnil jsem training progress, mám to completed, umístil jsem se do arény 1, teď jsem teda Goblin Stadium, jo. Máme tady silver čestku, zatím nejlepší čestka ve hře. A ještě teďka bych si s těma upgradeama fakt počkal. Nikam bych nespěchal, není třeba. A jdem, dokonce už tady máme questy, já jsem upřímně nevěděl, že level 1 už tady má questy, každopádně v pohodě. Odenkl jsem si spoustu nových karet, nebudu to dál zdržovat, jdu si zahrát rank proti nějakým levelům 1 a jdu to tady pořádně zničit. Battle jsem zapnul, máme tady hráče, jehož jméno radši nebudu ani vyslovovat, uvidíme, co v něm teda Manuela Pohárku, stejně tak jako já, budu jenom doufat, že to je týpek, který zrovna nainstaloval hru a že to není nějaký level 13, který je totálně vyskylený a totálně mě tady rozdrtí. Gianta placenul v celku normálně, i přesto, že nevím, proč to udělal, když tady jsem se už budoval push na druhé straně. Jeho mušketa tam je rozhodně zabije baby draka, baby drak byl špatně položený, protože ta mušketa mojeho dodělá. S tím, že máme úplně stejný karty, jemu padl taky baby drak, taky tam má mušketu, takže tady to nebude zas tak rozdílný. Myslím si, že můj push dopadne mnohem líp než ten jeho push, protože tady ještě Knightem vezmu ty archerky, který málem zabili bombra. I když nevím, ono nějak to vyjde na stejno, jak na to tak koukám. Tenhle týpek tu hru rozhodně nehraje poprvé. Tím jsem si jistý, že to jak pokládáte karty, tam je prostě vidět, že už nějaký ty zkušenosti má a docela pěkně mi tady dává, protože kdyby to byl týpek level 1, tak toho bombra třeba v tuhle chvíli nedá někam takhle ke straně, ale opravdu ho dal hned před toho Knighta a nevěděl by třeba, jak to úplně funguje ty karty tady. To stejný ta mušketa, počkal si, až přijde k towerce, aby mohla towerka dozabít, takže týpek tuhle z tu hru rozhodně poprvé nehraje. Já teda taky ne, takže teď jsem se málem překlik, doufám, že stíhám Gianta jsem stihnul, nebyl problém. Nevím, jestli mám dát baby draka nebo bombra, ale vyhrál to baby drak. Myslím si, že můj giant u jeho towerku dodělá, že nebude problém. S tím, že mám chuť čípnout mu ty archerky, protože mě tam fakt pěkně štvou. Dobrý, myslím si, že baby drak hituje i archerky, to je skvělý. Knight krásně tankuje, je tady ještě baby drak a jedna moje archerka. Já přehodím ještě svýho bombra a nevím teda, co by tady v tuhle chvíli mělo tankovat, když je všechno dole. Řekněme, že šípnul to. Bohužel, tahle hra bude rozhodně delší a rozhodně těžší, než jsem čekal, protože jsem si řekl, hele, první bitva, zapnu to, tam bude nějaký hráč, který tu hru opravdu před 5 minutama nainstaloval. Ani neví, jak se ty karty jmenují, ani neví, jak se používají. Vůle je tam sázet jednu za druhou. Není tomu tak. Bohužel tady ten týpek už něco málo ví. Ale kdyby to byl samozřejmě někdo výš než já, tak si myslím, že by mě porážel, protože tohle je něco jako mirror deck challenge, protože opravdu hrajeme stejný deky. Poslední chvíli, kdy Knight umře, tam hodím Gianta, aby přetankoval a aby to nezabíjelo tady mýho baby draka. Krásná fireballka z jeho strany. A mě opravdu mrzí, že to trefil a hezký šípy z jeho strany. Vypadá to, že nepůjdu po třech, já prostě budu jenom defendit teďka. Tady mu hodím taky pěknou fireballku, měla by trefit všechno. Trefila dokonce i druhou mušketu, kterou přihodil. Bohužel pro chlapce dvě mušky šly teďka dolů. 15 vteřin dokonce, já si myslím, že tohle už nevyhraje, protože zase tak silný spely tady už nejsou a k towerce si ho nepustím. Takže i přesto, že hodil fireballku, která málem trefila mušketu, furt nic bylo nějakých
necelých 600 hitpointů na towerce a to už za 2 vteřiny opravdu nedržené. Takže první výhra pro mě, myslím si, že nebyl problém. Dáme si jich takhle ještě pár, ať tohle video taky o něčem je. Vy můžete schválně teďka do komentáře napsat, jaký level jste vy, kolik, případně kolik pohárku máte vy, v jaký jste aréně. Pochlubte se, bavte se tam třeba s ostatníma a vytvořte pod tímhle videem nějakou úžasnou komunitu. A třeba mi můžete i napsat, jestli jste někdy taky zkoušeli hrát takhle s účtem level 1 proti ostatním, to by mě taky to zajímalo. Tady se můžu podívat na svoji battle historii, já vám moc děkuju, to je velmi užitečná informace pro mě. Replay si pouštět nebudu, vím moc přesně, jak ta bitva dopadla. Takže spustím battle, jdeme dál, doufám, že neprohraju a je tady další čínskoznakáč. To se mi nelíbí tohle, co to je, jako nějakýho evropského hráče mi tam nehodíte, prosím. Splitnu archerky, on šel knighta, neříkám, že agresivně, ale prostě šel knighta. Na poslední chvíli se tady pokusím distraktnout takhle. Myslím si, že giant půjde opravdu dolů, ale doufám, že to tady dokážu schodit. Baby drak půjde určitě dolů, mušketa mě trošku nahituje, jeho bomber pokud nepřiloží. Moje mušketa vyhraje nad jeho mušketou, jeho bomber mi už tu moji mušketu dozabije, ale já zase zabiju tou svojí mušketou toho bombera. Myslím si, že mám teďka nějakou elixirovou výhodu, ale nemám tady bohužel gianta, abych udělal nějaký úžasný push, takže zkusíme to takhle s tím, že OK, to mě zachránilo, já jsem stejně nevěděl, co zahrát. Budu muset takhle d***ně zahrát tu fireballku, která netrefí vůbec nic jiného než jeho archerky, takže bohužel. Doufám, že knight bude tankovat, nebude určitě tankovat, protože Baby Drak letí trošku rychlejš, navíc tam byl trošku dřív, takže knight, pokud se všechno povede, by měl tankovat toho bombra. Ten jeho knight nebyl dobře položený, takže můj knight s bombrem si s tím snadno poradili. Jedna rána od knighta, jedna rána od bombra, towerka něco málo dostala, takže to se v celku povedlo. Chvíli čekal s Elíkem, já jsem nakonec poslal mušketu jako první, doufám, že svýho gianta stihnul jsem ho, on bohužel stihl i toho svýho. Takže teď tady opravdu je mušketa proti mušketě. Pojď se mi to tady nelíbí, já tady budu muset fireballnout, úplně fireballka na úrovni. To jsem tam dal na schvál, abych tady týpkovi ukázal, že já umím házet fireballky, tohle, vlastně to bylo celou dobu plánovaný, takhle hozená fireballka. Takže takhle, distractnu baby draka, stihl jsem to, teď jsem měl opravdu jsem se trošku bál, že to nestihnu, ale stihl jsem to. Úplně zbytečná fireballka z jeho strany, která tady vůbec nic neudělá. Můj giant carry netankuje, bohužel tu jeho mušketu netankuje, co znamená, že můj baby drak šel dolů, ale myslím si, že tohle to už je finální push, který neobrátí ku svému prospěchu. Jeho towerka jde za 3, 2, 1 dolů, je dole. Možná, že sundám týpka i na 3, pokusím se. Moc hezká fireballka z jeho strany, bohužel. 20 vteřin na to, abych ho sundal na 3, úplně si nevěřím na tohle. Knight, mušketa, bomber, ty už tady toho tolik neudělají, hodím tam fireballku jen tak na ozdobu, aby tam měl pod 1000 HP, což se nakonec tomu mušketou i povedlo. 3 vteřiny do konce, já si myslím, že tohle to bylo vcelku úspěšný a děsí mě to. Já jsem regulárně vyděšený, protože jsem si jistý, že kdybych byl ten hráč, o kterém už tady teďka budu mluvit po třetí, kdybych byl ten, který si Clash Royale před 5 minutama stáhnul a chytnul bych tam 2 takovýhle Číňany, který by mě hned ze začátku ničili, tak si myslím, že bych u téhle hry dlouho nevydržel. Protože tohle je hodně děsivý. To, že jsem takhle na začátek dostal týpky, který už s tím nějakým způsobem uměli. Jdeme další bitvu. Přemýšlím, čím bych tady ten deck potunil nebo změnil, aby to bylo nějakým způsobem zajímavější. Jelikož všichni hrajou šípy a bombera nebo baby draka nebo něco takového, tak je zbytečný tam teďka dávat spear gobliny nebo gobliny, takže tady ten deck přece jenom nechám takový, jaký je. Za stolik karet nemám, abych tady něco upravoval, takže jdeme další battle a nemusíme vůbec řešit s tím, že tohle to bude poslední bitva. Doufám, že nebude problém. Zase další, já nebudu říkat Číňan, já se nevyznám v těch znacích, ono těch států je samozřejmě hodně. Netypnu, nedokážu říct, jestli je to Japonec, Číňan, Vietnamec nebo nějaký Korejec. Každopádně jeden z tady těch výše jmenovaných to určitě bude. Týpek hraje pro změnu Spear Goblin, to jsme tu ještě nevěděli, bohužel jedna moje archerka šla dolů. Ten bomber, který ho vysadil, je na 2 a ten mi tady rozhodně něco málo udělá. S tím, že ještě nahodil mušketu, já to tady fireballnu, protože nevím nějak jak reagovat. Takže myslím si, že tohle to bylo bezchybný, protože mušketa se k té towerce ani nepřiblížila. A uvidíme, jestli se mi podaří udělat nějaký push. On šel gianta, já si myslím, že nebude problém, když dám baby draka takhle dozadu. Myslím si, že to smete všechny spear gobliny. Smetlo to nějak tak skoro všechny, takže to je v pohodě. Asi tam hodím svýho gianta, protože tam má toho knighta a já nějak nevím, co bych na něj hodil lepšího. Takže tady to už vypadá jako v celku úspěšný push. Kdybych měl teďka ještě 3 elíky na bombra, tak bych se cítil úplně nejvíc profi. Ale ty nemám. Ty mám až teďka, on tam hodil fireballku, takže nejlepší čas na hození
toho Bombra, ono je to možná nakonec dobře, že to takhle vyšlo. Jeho první towerka jde dolů, pokud se všechno povede, no nevím, nebudu přihazovat. Jsem rád, že mi zase nevyšel ten Elík, protože ten Giant už tam moc dlouho nepřežije, ten Bombr tam toho zase taky tolik neudělá. Takže teďka si radši počkám na Elíka, pokusím se to tady celý udělat znova. Tyho Spear Gobliny budu taky ignorovat, i přestože by mi tam mohli něco málo udělat, myslím si, že nějaká katastrofální damage to nebude. Tady musíme tu jedno Spear Goblina, oba máme Knighty na dvojce, takže to bude v celku vyrovnaný, jenom tady moje towerka jim pomůže, jeho Bombr zase zasahuje, pravděpodobně přehodí mušketu teďka, co nejdřív. Já hodím Gianta. On hodil Baby Draka, Baby Drak by mohl jít dolů, pokud teďka nehodí Fireballku. Myslnul šípy, nebo hodil je v celku zbytečně. Já jenom doufám, že nehodí teďka nějakou pěknou Fireballku, obávám se ale, že jo. Že ho to napadne a že tam opravdu hodí. Ono tam stejně toho moc neudělal, nebo mušketa je na towerce? Mušketa byla opravdu na towerce, ale ona dává tak malou damage, že to nebylo nic úplně znatelného. Giant, který byl možná trošku moc brzo, to je škoda. Teď mu tady musím hodit Fireballku, doufám, že bude dobrá. Měla by být dobrá, pokud to trefí i Bombra, tak bude dobrá. A dobrá úplně nebyla, ale... Nějak to tam většinu trefilo, takže v celku dobrý. Tady hodím ještě takhle, tady hodím ještě takhle. A možná, že to ještě zvládnu. Já tam hodím šípy úplně naslepo, třeba tam něco trefěj. A je to tam, dámy a pánové, skutečně se to podařilo. Tohle to byla teda poslední bitva dnešního videa. Všechny bitvy se samozřejmě povedly, kdyby ne, tak se za to budu dost stydět. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že jste ho dokoukali bez přetáčení. Pokud se vám líbilo, běžte tam kopnout like, pokud se vám líbilo, chtěli byste něco říct, nebo se mi pochlubit s vaší arenou pohárkama, nebo jestli jste někdy zkoušeli level 1 nebo vůbec něco takového, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů. Pokud jste tady nový nebo prostě ještě jenom nemáte přihlášený odběr, tak to koukejte napravit, přihlašte ho. A já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.